Husserovou, s ktorou vám spoločne zaspívame strašne známú písničku od Petra Jandy a Petra Janu. Jedeme dál. Je to tak. Ale ešte môžu poprosiť trošku víc do toho odposlechu nakonec. A mne teda taky malinko vyslúhujem. Hej, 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 no je to tady hodne na hlas. Hej, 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 super. Ďakuj.
Další písničku si dáme od kapely Aerosmith. Trošku budeme brečet v tom dobrém slova smyslu. Protože název je Crying. I'm not afraid to die.
více. Díky moc. Niky Čejchanová, dámy a pánové. Teď si dáme jednu pecku, kterou zcela jistě nebudete úplně všichni znát, protože je od kapely Plan B, což je dneska doprovodná kapely, kapela Rocker Stars, dámy a pánové, tady jsou! A já mám tu čest si s nima jednu naší písničku zaspívat, ještě bych poprosil, jestli můžu mikrofonek malinko víc, a dáme si písničku, na kterou máme udělaný i klip, takže na YouTube se můžete podívat, nese název Motýl. Yeah.
to scream in the way that you play me. Ještě jednou krásné dobré odpoledne a já bych se vám tady ráda zaspívala s Lukášem Písaříkem pecku, kterou budete určitě všichni znát. A jmenuje se Země vzdálená od Kamila Stříhy. Thank you.
To byla Kiki a Země vzdálená, ještě jednou potlesk pro ní! Já vím, že nejsme úplně na festiáku, ale mě ta otázka vždycky hrozně baví a musím se vás na to zeptat. Bavíte se dobře? No tak pecka, což hrozně rád vidím, je přesto, jaký je počasí. My když jsme se měli, tak jsme si říkali, tyjo, první oslava města Bouslov. Ty lidi to neznají, oni tam takhle nebudou. Teď začalo pršet, říkám, to je konec náš, tady Jaroslav Tauber, přátelé, vám musím ukázat. Ten z toho měl největší hrůzu. A říkal, doufám, že tam aspoň budou pěkný holky. A ty tady jsou, takže jsme spokojení, je to dobrý. Tak, my vám moc krát děkujeme za vlídné přijetí. Ještě jednou díky. Teď si dáme písničku, kterou jsem bohužel, nebo nebohužel, bohu dík, ale bohužel pro mě, že jsem nestihl úplně text, takže se vám omlouvám, nechci, abyste si mysleli, že nějak třeba koukám do země, což budu. Protože s náma měl vystoupit ještě Janek Hájek, který bohužel z nějakých důvodů nemohl přijet, takže ho tímto zdravíme, ale abyste o tu krásnou písničku nepřišli, tak jí dáme Poison! Yes! Pojďte se s námi zatančit, začneme rukama. Just a real screaming, I think no one will touch you, but you're under my skin.
si pozvu dalšího žáčka, troufnu si říct přítele, Jaromír Bartoš. On jenom tu písničku uvedl tak příšerně, že ji radši dneska uvedu já. Protože kdyby tady byl Petr Kolář, tak se urazí a odejde. Naštěstí není lev jako já a Jaroslav a nebyl tam, takže se to nestalo. Dámy a pánové, zahrajem vám písničku Kouzlo odejít! Zrovna nejsou fajn, mít nad časem moc a pořád nezoufat, jít dál a vejš je kuc, tak to si přeji. Souboj náš je prohraný, for it be, jen fakt rád budu sám kouzlo. Tak nepozvu. Ještě ne, ještě vám dám jednu písničku, já než přijde Mirek a zaspívá úplně snad jednu z největších metalových legendárních písniček. A tuhle věc budete taky znát, já bych se byl rád, byste si s náma zaspívali, protože původní nahrávka je od Pink Floyd, nese název Another Brick in the Wall
a my jsme si trošku upravili i trošku po vzoru kapely Korn. Dámy a pánové, The Wall. Teachers, leave them.
Pojďte sem. To je pecka jako kráva. Protože přijíždí právě do Dolního Bousova kapela v doprovodu nejlepšího zpěváka možná světa. Pan Dickinson. Tears of Dragon! Yeah.
Dámy a pánové, dovolte, abych vám pomalu, ale jistě, představil celou naši grupu Rocker Stars. Já bych poprosil Kiki Houserovou, abyste věděli, co se tady vlastně celou dobu dělo. Jsou to moji žáci nebo přátelé? Já si troufnu říct, že i když jsou to moji žáci, tak jsou to hlavně moji přátelé, takže je úplně jedno. Dámy a pánové, ještě jednou paní Kiki Houserová. Letos bude absolvovat na konzervatoři, tak ji držte všichni pěsti. Já budu celou dobu s ní, protože to jsem tu nedám. A ještě jinak, líbila se vám? Yeah! Tak báječně. Dámy a pánové, další člověk, bez kterého by to tady vůbec nešlo. Kolegyně nejen z Rocker Stars, kamarádka. Včera jsem u ní i bydlel. Na jeden den. Tak, ono to tady není se mnou, bry. Nedá se s tebou vydržet dlouhý. Ještě spolu zpívám. Nedá se s tebou dlouho. Nedá, takže to jsi mi pomohla, kdyby náhodou třeba. Kiki! Kiki! Mimo jiné se mnou zpívá taky v projektu Bohemian Metal Rhapsody. A tam zpívá se mnou i Lukáš Kysa. Je tomu tak? Takže ještě jednou, přátelé, Kiki! Děkuji vám! Já si jdu pro někoho dalšího, on se sem jdou. A tady je. Naše zrzavé štěstíčko. Studentka 6. ročníku, též není má studentka. Když bych velmi rád, ale jsem hrdý, že je moje kamarádka Niky Žichanová! Koho tam ještě máme? A dámy a pánové, Krajan, pojďte. Krajan, úžasný člověk. Já doufám, že letos je dobrý student 3. ročníku na konzervatoři pan Jaromír Bartoš! To je všechno? Který nevím zpíval? Tak pojď, Honzíku. Náš Benjamínek dneska poprvé s námi hrál, protože, jak jsem říkal, Janek Hájek nemohl. Kytarista, výborný člověk, muzikant, zpěvák, sympaťák. Říkaj mu Johnny Depp. Jan Richter! Bez kterýho bych já nezvládl vlastně vůbec nic, co se týče tohoto projektu. Kapelník kapely, kytarista, čerstvý absolvent konzervatoře Jaroslava Ješka. Odjíždí nám do Ameriky s Petrem Jandou hrát, tak snad se vrátí oba dva zdraví. Co bych o tobě ještě řekl? Skládá se mnou písničky v plánu V, není to nikdo jiný než Jaroslav Tauber! Taky čerstvý mladík naší kapely, je úplně nejmladší. Včera poprvý byl na zkoušce a dneska už hraje. Richard Josef Hey! Líbil se vám, protože jestli ho, tak si ho necháme v plánu B, takže ještě jednou Richard Josef Hey! Budeš přijat. Vící nástroje. Druhý nejmladší člen, ale za to jeden z největších talentů. Na kopáku můžete vidět podobiznu jeho tatínka, Robin. Pana Vacínka, jeho syn, skvělý člověk, výborný bubeník, skvělý muzikant, pan Filip Vacínek! A ještě já musím představit mýho skvělýho kamaráda, staršího skoro bratra, Lukáše Písaříka! Iniciátor projektu! My vám moc krát děkujeme, doufám, že jste se aspoň trochu bavili! Dáme si jednu krutou pečku od kapely Europe!
Ve final countdown, že umíme tancovat. Gigi říkala, že se málo hejbu, tak jsem se zapkákal, dějte se, už jsem byl vřízený. Už jsem taky starý pán. Zeptám se vás na jednu jedinou věc. Bavili jste se dobře? Tak dáme ještě jednou! Let's
Ještě uslyšíme. Tak, nám se tady představí